Ahoj lidi, vítejte u nového videa, po dlouhé době z kostiček po půl roku. A jen jsem vám chtěl dát vědět, že jsou otevřený nábory na tento server, je to Vanilla server, je tady plugin maximálně na zavření Truhel, to je tak asi tak všechno, nejsou tady ani rezidence, je tady jenom nějaký zabezpečení, co se týče grifování. A tenhle server je prostě oldschoolovej Vanilla, na nejnovější verzi, nebo respektive na nejnovější 1.12, prostě co šlo na hostingu. A je tady limitovaný prostor pro vás, asi 30 lidí. A ty vlastně budu vybírat podle toho, jak se mi budete líbit, jak napíšete e-mail, jak vyplníte formulář a tak jo. Si tady příjemnou partu lidí, co prostě to budou hrát jenom pro zábavu, na pohodu. Fakt jako tady ten server není o ničem jiným. A když budete vlastně na www.speedcraft.cz, napřed vlastně do sekce pravidla, tam si vlastně přečtete pravidla a potom vlastně vyplníte formulář v rubrice whitelist. Pokud by ten web náhodou nešel, tak mi napište do komentářů. A až vlastně vyplníte ten formulář, tak mi napíšete e-mail s vaším nickem a že jste vyplnili ten formulář správně. A já se na ten formulář kouknu. Řeknu si jo, tak ten se mi líbí, tak bych ho mohl přidat na whitelist. Když budu náhodou z tohle serveru streamovat, tak budu s váma na Discordu, co se týče lidí, co tady vlastně budou hrát, nebudu tam s váma, co tady hrát nebudete, nebo co se nedostanete na whitelist. Samozřejmě, když někdo poruší nějaký pravidla a bude jedno místo volný, tak zase naberu dalšího, co mi ten e-mail napsal. Jo, takže všechno máte ohledně whitelistu a pravidel na www.speedcraft.cz. Tady jinak na spavnu tohoto serveru jsou dvě truhly, kde se budou dávat nějaké přebytečné věci, co se týče, já nevím, někdo má stak uhlí a nepotřebuje ho, tak ho dá tady do té truhly a někdo si ho prostě ze začátku třeba vezme. Jo, pravidla jsou teda na webu, ty tady nebudou na serveru úplně zbytečně a uvidíme se asi u dalšího videa, mějte se hezky, díky všem, co se přihlásíte, doufám, že najdeme skvělou partu lidí. A uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!